Jedna kunda, dvě kundy, tři kundy, čtyři kundy, pět kund, šest kund, sedm kund, osm kund. Kolik jich bylo? Jak je to možný? To nemůže být náhoda. A co když jo? A co když ne? Těžko říct. Prostě jich bylo víc. Bylo jich. Jo. Zdeno! Marta, co se děje v těch logách, kurva? Já to vidím, no, to je bičo. Sam dělej. Se podívej normálně do logu, to je v piči, bracho. No, já je nemám, kámo. Ty nemáš? Tak konec, kámo. Je to v To piči. můžeme zahodit ten Discord. Easy, záloha celého serveru, jdu ji okamžitě stáhnout. Bude status. Bude status. Nastav mu status. Když bazali čertí krpli. Jejda. Počkej, kam zmizely logy? A furt tam spamují, ale. Jsem kokotě ani timeout bota. Tady furt spamují logy. Logi furt spamujou. Oni máš všechny kanály, ty Jo, krpli. oni máš ty kanály, kde to spamuje. Kunde. Kundy. Hunda! Kurve kunde! Horndr! No jo, sorry, Argentině gol, šum. Já fakt tam není krupavka. Úplně v minimálním množství, jakože... Šum, celý, to je všechno v piči. Jestli to nikdo sami. On se Jortis posral, asi. To udělal on? No to musí dělat on, však nikdo jiný nemá roli. Celý Vejlen v piči. Kámo, jak to mizí, ne? Úplně, to je dobrý pocit. A ještě pojď pravidla. Vejlen pravidla, kámo. RAF, RP pravidla, kurva, dělej, smaž je. Smaž ty pravidla. Už nejsou, let's go, dobré. Už nejsou pravidla ani. Vejlen pravidla zmizely. Žádné textové kanály, celý server zdechl. Podle mě buď já restore cordem, hodí to na jiný ten Discord možná. Kdo to napsal good job? Neuhádneš. On smazal celou, on maže i Venezuelu. A víte, jak jsem zapsal šepiáku v každém channelu? Tak když koukáš do prázdné lednice, kámo. Ten Jarin Cobra to vystihuje do píči. Ten Jorty se kouká na ten Vejline teďkon. Ty píčo, já mám dost. Hej, tak tohle to se kurva povedlo. Mé Vejline chcípl. No my jsme ho my jsme zabili Vejline. Když je ty čurák. Můj pilot je víc haj než já s Hremkem dávám galaxie, zapak na orbitě, keď jak vypadám si jako soudruh.